Prostý, že? Chudáků, ne? Hej. Nech toho. Odchází. Hezky krůček po krůčku, jako Krásný kopítka. budeme mít krásný malý kopítka. Ne. Hej. Ještě já bych stihali nechci. Říká, že to není koň, že mají pravý bod. Že ho to lechtá, no. Ale já musím mít podkovy. Takže docela v klidu. Ale je bez stresu. Nesmíš to zakřiknout. Ne? Já tam mu něco strkají. Jak jsme právě to na mě nekračí. Jo. Tohle je ve stresu. Koulí očima, že jo? Já koulím těma očima. Vypadá to, kdybych to někoho souhlasil. Ty ještě za ní. Že byste mi jenom zrašťoval zadky. Jo, bude drží ty zadky nebo kopet? Ne,